Ono zase takový vedro není. Taková žížení nebude. Ty vole, ale to je vejmr. No a jeho žena si v týdnu vyhodila nějak kyčli, tak jsme to zrušili. A já bych jí to nebylo líto, tak jsem měl tuhle příhodu, tak jsme museli. Dobrá. Ty vole, já tam jsem, kurva! Hodím tu rybu jakoby do toho písku, ty a rozsekám se strašně. No ne. Dobře. Hezky. Jo. Jo! Luxusní! Takových, když dáš 7 ještě. A to chtěl ty. Tak jsou prvně 8-7. Jo, 8-7, jedem. Platí. Díky, vole. Vai! Jo! Pojď. Ty vole. Čurá, dal jsem ti šanci. No, abych řekl, že ne, vole. Dál, bylo to vysoko. Ty vole. Bylo aspoň metr na cít. 10-8. Jo. Dá se to, protože on to hraje docela jako nízko. Takže se to dá tam vyskočit docela aspoň trošku. Hele. A zase, yes? Prostě furt